ale no dobře. A třeba vy, tak jste z toho nervózní, z toho střílení, jako když běžíte na dobrý pozici a teď vás čeká střílení, nebo si říkáte, to už bude bagou teďko? Jsem nervózní, ono to bylo letos docela vidět, no. Ty terče moc nepadaly. No a pak jsou ty závodnice, co zas tak dobře neběhají, ale výborně střílejí, že jo? Mm-hmm. Ty na tom vydělávají. To asi takhle nejde říct. Ne. Mm-mm. Ty dobrý běžkyně dokážou i předběhnout, ty, co když se zrovna netrefějí. Jo. No, no a to taky zdržuje, že jo? Ty trestný kola dost. No, mm-hmm. No to je taky, to je tak ponižující. Já jsem na to koukal, ne ta tak, uděláš kolečko a tam ty jedou pryč a já tam... A já jsem si tam docela užila, no. Jo. Hodně jsem kroužila. Mm. Jste hodně kroužila? No, na trestným kole. A pak jste dojela stejně. Někdy se to povedlo. Někdy se to povedlo. No a vy jste už od takhle raného věku, no tady už jste dospěla, ale od malého věku, no, nebo od raného věku jste to trénovala? Někdy v páté třídě jsem začala s biatlonem. No takový to... Jsem si vzala flintu na záda, jinak jsem jenom lyžovala. Předtím jste jenom lyžovala, no je takový to holčičí, jste si užila nějak? Úplně ne. Úplně ne? Jenom trochu? Dá se říct, že vůbec, protože jsem začala hnedka trénovat a nebyl čas na takový to holčičí, jak říkáte. No to si právě říkám, no to mně přijde strašný. Vám ne? Mě to bavilo. Prostřílet mládí? Mm-mm. Já jsem si ho neprostřílela. Co? Já ho neprostřílela. Ne? Ne. No, ale... My jsme jezdili po světě. Zase jste jezdili po světě, to je pravda. Prosím vás, ta štafeta, to je taky takový nepříjemný. Tam je blbý kterákoliv pozice, podle mě. A nejhorší je, první a poslední, ne? A ty zrovna jezdím. Ty a ty jezdíte vy, že jo? První to pak řeknou, no tak když ona dojede poslední, hele, já už to nedotáhnu, že jo? No. A když jste ta poslední, to zase říkají, ona to neudržela nebo nedotáhla. Ona to pokazila, nebo to musí dost svazovat. A podařilo se mi obojí zrovna mistrovství světa letos. Jo? Hmm. Jak obojí? No když jsem rozjížděla, tak se mě to povedlo, že jsem... Jste to rozjela dobře? Rozjela dobře, ale když jsem finišovala holčičí štafetu, tak tu jsem trošku pokazila. Jo? Tam se mi to úplně nepovedlo. No nepovedlo, ale vy říkáte, tam se mi to nepovedlo, to říkají i ty chlapy. Tak jela jsem dvě trestní kola. No dvě trestní kola je blbý, no. Ale jinak já u těch sportovců vždycky říkám, já bych řekl, já už nemohl. Všichni mi řekli, proč byl pomalý, já bych řekl, no protože už jsem nemohl. Jako, taky takhle zkouším na trenéra. Teď každý běží, co může, ne? Nebo vy taky ne? No. Co to jde, ne? A když se netrefím, tak říkám, že jsem neviděla na terči. No dobře, a ještě když se mám trefovat, no tak jsem se netrefil, já jsem dělal, co jsem mohl. No, no a šlo to vedle, tak jsem tam kroužil sám chvíli, ale jako ten závodník vlastně každý vždycky si myslím, i běžec normálně dělá, co může, a už nemůže. No. No, není divu. A když nemůže, jak už to nejde prostě. No, a jídlo taky jako lehkou stravu speciální. Jakdy? No, no když třeba nezávodíte, tak jíte normálně? Mm-hmm. Já jim pořád normálně. No pořád. Jako oni vám raději ne, co můžete, co nemůžete. Jo, to taky. Jste nebyla těžká na závod. Přesně tak. No. Bych se neuvezla ještě flintu na zádech a ještě já bych byla těžká, to ne. No to nejde, no. Takže, ale, no tak dobře, ale vy když teda spíte 9 hodin, pak si dáte 2 hodiny, to je 11 hodin, pak máte závod, který vám zabere kolik? Nebo trénink? Tak trénink třeba 3 hodiny. 3 hodiny. Dopoledne, odpoledne. Dopoledne, odpoledne. No ale a máte nějaký nutkání, co byste tak dělala, nebo budete trenérka, nebo věnovat se tomu sportu? Tak když už nebudu závodit, tak se sportu úplně věnovat nebudu. Ne. Ale rekreačně určitě se budu hejbat nějakým způsobem. Nevím, třeba trenérka. No to byste mohla být, že jo? Mm. No a no. No, ne, a ale tak my máme i občas volno, tak netrénujeme. Máte volno, pořád, no. Jo. Kdy vám končí ta sezóna? Ta závodní. Konec března. Konec března? A pak jsem koukala, pak jezdíte na těch kolečkových lyžích, že? Mm-hmm. No, taky divný, ne? No to už začneme teďka, tak jo. Za 2 dny. Za 2 dny máme tady toho fotku. A není to takový divný? No, tohleto. Není. Je no to velký... jako líp odjíždí, než na těch lyžích. Na těch normálních. No, na těch kolečkových to je takový rychlejší. Rychlejší. Mm-hmm. No ale na tom se zatím biatlon nejezdí, že ne? Jezdí. Jo, už taky? Mm-hmm. Třeba letos bylo mistrovství světa v Rusku. Já vím, to je ve všem, ale no.
Ale taky bylo na kolečkových lyžích. Na kolečkových. No ale tak ona je pravda, že je to pro vás lepší, než kdybyste trénovat nemohli. A prosím vás, taková tréninková porce denní. Ale my jezdíme i v létě na lyžích, jako na normální. Jo, že jezdíte někam, kde je sníh? Do tunelu, no. Do lyžařského tunelu. Jo, tam vám foukají i uměle. No. A kam jezdíte? Do Německa. Do Německa a tam si můžete určitě prudkost větru, nebo si řeknete Alpy, ne. Alpy, udělej mi Alpy. Ne. Ne? Mm-mm. A ten tunel, jako, tam máte umělej sníh? Umělej sníh, tam je asi 4 pod nulou, tam jsou. No a fouká tam? Nefouká. Nefouká, jenom... No jenom tam je zima prostě a sníh. A sníh. A je to rovný? Nebo není, je tam normálně, kopce tam normální jsou. Normální terén? Tam je. Jo. Mm. No, tak to je škoda nejezdit jenom v tom v podstatě. Stačí tam být tak 3 dny. Jo. Protože se jezdí furt dokola a ono to je asi kilometr. Aha. A když to máme jezdit 2, 2,5 hodiny, jak to je docela otrava. Jezdíte 2,5 hodiny v tomhle hrbolatým tunelu? Mm. Nabolej vás někdy nohy nebo něco? Dost často. Že jo, mě taky. No. No ne, tam bych si řekl, že přijde někdy, když si člověk řekne, já už se taky namahat nechci. Je to tejrá. Nemáte to někdy? Nebo třeba, chápu, když vyhrajete zlato, no tak to je krásný, že jo. Ale tak. Když třeba závodíte a teď to nedopadne, tak člověk by měl tendenci si říct, já už se také dřít nebudu, ne? A tohle to zatím ještě úplně nenastalo. Ne? Mm-mm. No a jak to máte promyšlený? Ještě pořád mě to baví. Jo? Mm-hmm. A jak ještě to máte? Se kam zlepšovat. No to můžete se zlepšovat pořád v sportu. My tady to, teda z toho máme nějaký fotky, no ale přece jenom něco byl větší bořech než něco jiného asi, ne? Nebo těžší? No tak třeba těžký projekt byli jsme dělali pro Struny podzimu. Jo, Struny podzimu, tam ty hudebníci museli hrát nebo co, že? No, hráli třeba badminton, to se snímalo, nebo... No a oni jsou zvyklí hrát jaksi vážnou hudbu a najednou hráli badminton a vy jste snímali ten zvuk, že jo? No, chodili si sedat mezi diváky a tak jako měli i takový herecký akce. Počkejte, teď mě vysvětlete, jak to třeba sdělujete těm muzikantům? U toho bych chtěl bejt. No, u těch muzikantů se to musí sdělovat po taktech. Jo? Akorát nejsou zvyklí zkoušet celý měsíc, protože jsou vždycky zvyklí zkoušet tak týden a tak dále, jo. Tak my jsme si je vzali na celý měsíc a je to opravdu na počty. Jo. Mm. No ale když jste jim sdělovali, že nebudou jenom hrát na nástroje, že budou hrát badminton, tak jak se tvářili? No vlastně my jsme si je s tím vybírali, to bylo prostě první, jsme si nejdřív s nima sedli a řekli, jestli jsou vůbec ochotní jako na něco podobného přistoupit. Aha, mm-hmm. No tak to je docela tam chytrý. Už proběhla ta selekce. Jo, tam už spousta odpadlo. Některý se nevrátili už. No, v Hradci Králové, v Klicperově divadle. No ale vy teďko taky, teď jsem koukal, že se chystáte na Roma a Julia, už jste říkali, že to ale nebudete dělat tak úplně jaksi tradičně. Konzervativně, tradičně. Onegin je taky jinak. No, vlastně z Onegina z těch veršů tam zazní jenom dopis Taťány a jinak jsme si všechno napsali sami. Jo. No. Vzejde z té tmy hlediště a přijde jako na zpátek na jeviště a to znamená, že přichází myšlenka a že to bude prostě něco jako zásadního. Ale jak vy to rozpohybováváte? Jako? No já mám tím pádem, jako, že mám tady jako ten backup zádu, tak jako já si můžu dovolit cokoliv. No, můžu ale jako... co třeba děláte s těma lidma? Třeba. No třeba. Tak já jim třeba prostě jako řeknu, že můžou přijít z nějaké strany, zkusit říct nějaký jakoby, text a v okamžiku, kdy začnou mluvit, tak je zastavím a řeknu, že teďko může přijít ještě někdo jiný, teďko může přijít ještě někdo jiný. No a pak i v tom nechám si vyhnít a necháme v tom improvizovat. Jako chvíli improvizovat. A to, jak je necháte v tom vyhnít, to zas vás inspiruje k tomu, jak by to mohlo jít dál? Jo. Jo, nebo je mučíte k té svý představě? Ne, vůbec. Ne? Největšinu dá je, jako kdybych viděl to, co mám v hlavě znova na jevišti, že jo? Jo. To je lepší to tak jako nechat vykopnout, nastartovat to a oni, ty herci jsou docela jako, ta intuice je dobrá a oni si to povedou jako tím lepším směrem. No a někdy to je příjemný překvapení, někdy nepříjemný, ne? Myslím si, že to nepříjemný není. Jako ve chvíli, kdy je to nepříjemný, tak to si umíme tak jako ukorigovat někam a necháme ji pak jako zase jít tou dobrou jako cestou. Vlastně my jsme tam o to, abychom si jenom korigovali jako ty hranice, kudy jakoby ty šikovní herci teda. Já myslím, že můžou jít. A jste takový ty taky ty zdravomuži, běháte, cvičíte. No teda většinou sedím. Tomu rozumím, to je rozumný, no. Já jsem unavený občas, když zkoušíme ty projekty, kde jsou tanečníci nebo akrobati, no, já ani to tak ne, po té čtyřhodinové zkoušce já jsem úplně vysílený. Se jde, podívám z okna, jsem krogy. No, tak to jsme na tom, no. Ale hlavně člověk, kdyby to chtěl dělat kvůli figuře, tak když vidí právě ty akrobaty nebo tanečíky, tak ví, že to stejně nedožene, takže je to jedno, že jo? Já nevím, když mám dobrou figuru, co bych to dělal?
Téměř v kusu, hele. No, jako že bych lítal kolem baráku kvůli figuře, ještě bych si ji pokazil, ale... A vy Lukáš, to rozpohybujete. Ano, protože Lukáš chtěl říct, jo, no, že ve chvíli, kdy například zkoušíme operu, tak jsme ty činoherní režiséři, takže ty opeře nerozumíme, že jo. Ano. Když režirujeme činohru, tak jsme jako z toho nového cirkusu, ano, že když režirujeme nový cirkus, tak jsme zase příliš alternativní, a když režirujeme balet, tak to už je úplně špatně. Ano, vždycky jste vlastně jinde, než kde máte být, pro ty, s kterýma právě jste. Ano. No, ale je to výhoda, protože můžeme dělat to divadlo, jak chceme. A jsme za takový ty, ze začátku takový, jo, oni tomu nerozumí, jak se dělá ta opera. No ale pánové, tak zase nedělejme, jako Scooter má docela dobrý jméno. Jako renomé máte velmi dobrý. Ano, a oni jsou pak všichni překvapení. Jo, jako, že ten proces je takovej lidský. Ano. Že nepřijdou dva zamyšlance ve skafandrech a nezačnou ordinovat moudra. Oni se většinou jako lidi leknou, když mi přijde, například, jak tady byly fotky z Onegina, takže jsme vlastně přišli s celou tou hrubou knížkou a společně jsme si ji dva dny četli. A že nebyl žádný text, a že nebyl žádný scénář, a všechno to tak jako začalo vznikat jako teprve. Že nejsme připraveni. Že nejste připraveni. My nevíme nic na začátku. Metoda. Nebýt připraven, to je hrozně těžké. A tak je to něco podobného. Tak, no, tak to pro herce dráždí, protože herci furt říkají, no hlavně byl připravený. Oni tomu nevěří, oni vždycky říkají, ale něco tam máš připravený. Oni tomu nevěří právě kvůli Lukášovi, že on je ten chytrý a sedí tam takový zádu. Tak a on vypadá, že je připravený. Tak, ano, vždycky tak vypadal. Já se ještě nasadím brýle na zkoušky, nosím brýle. Máš vždycky tu tušku a má ty texty hrubý strašně. Ale já i když si sednu tady, tak jsem si říkal, že je trošku připravený. On má štěstí, že má takový výraz, že vypadá jako někdo, kdo je připravený, i když neví na co. Ano. A teď budete mít zase v Kalichu premiéru něčeho, že jo? Podivný případ se psem. A to podivný případ nebo příběh se psem. Případ. Takový taková detektivka. Detektivka? Podle velmi známý anglický knížky. Aha. No vám je to teda opravdu. A balet už jste taky dělali? Mm. Taky jo. Balet jsme dělali, teď připravujeme další. Dělali jsme Čarodiva učně pro Národní divadlo a teď zrovna připravujeme za dva roky, bude premiéra Malomorský víly. Za dva roky? Ano. No to už je teď pozdě, už mě uhání právě, to, už máme skluz. Pan skladatel na nás nedává. No ale oni na vás přece vždycky to vedení divadel chce nějaký koncept zhruba nebo něco, ne? No. A co vy jako jim říkáte? Jo, to je vždycky těžké. Vy máte ty brejle a tušku v ruce teda. A vy říkáte, on je připravený, nebojte se, ale něco chtějí odevzdat většinou, nebo? Oni právě díky tomu renomé tomu věří, že už něco připraveného máme, my se tak tváříme. Jo. Tak v těch kamenných divadlech, v těch velkých, se musí opravdu dopředu odevzdávat návrh scény, takže Kuba Kopecký, který s náma spolupracuje, tak ze zoufalství něco navrhne. Jo, to se dá vyrobit a my říkáme, no tak když už je to vyrobený, tak s tím musíme něco udělat, protože to stojí docela dost peněz. Jo, a Kuba to ve spaní nakreslil, tak to teďko necháme to a my do toho vymyslíme. My do toho už pak musíme vymyslet, on říká, no tady mám dva lítací stroje, tak my, no tak kdo by tam mohl lítat, jako v tom Čarodějově učni, tak něco jako vymyslíme. To je trošku nevýhoda, když se s váma spolupracuje, že člověk může počítat s tím, že bude hodně ve vzduchu. Ano. Nebo bude dělat neobvyklé věci, že? No, herec, že bude zpívat a dělat kotouly a kotouly, a skákat na trampolíně, ale nebude moc mluvit textu. No to jsem viděl, a to jsem právě chtěl. Akrobat bude mluvit, no tak. No. Kdo bude mluvit? Akrobat. Akrobat, se no. Mluví. No tak akrobat je na tom docela dobře, ale herec to odskáče, že jo. A já to viděl. No, slova. Já to viděl a to jako teda všechna čest, ale takovou roli zase to už bych si nelajsnul. Že nemá cenu umřít na jevišti, když potom některý herci toužejí, tak já ne, ale no ale a teďko další věc je jenom divadlo a teda myslím ve všech žánrech, anebo chystáte ještě, byste dělali nějaký výstavy nebo expozice taky, ne? To ani ne, že bychom s takovýmhle způsobem až dál šli, protože jako věc je už jako je film anebo daleko jako něco, co je jako výtvarního, tak tam už si myslím, že to má úplně jako jiný rytmus a už je to už je opravdu jako jiný žánr, tam už jako bychom si netroufali. Televizi byste měli zkusit. My nerozumíme ani divadlo. Představ si, že přijdeme do televize nepřipravený, jakože není žádný scénář, že není nic a že to začneme dělat. V televizi můžete vzít scénář, který najdete někde doma. Aha. A odevzat to, tam zase nikdo nepozná, že už se někde realizoval, takže to nemusí být tak hrozný. Ale že by to taky mohlo být. Ale ona televize není tak moc na experimenty, že jo? Právě. Ne, tak mě to tak zajímá. A tam teda jste toho využili, toho vaření těch herců, že se v té instalaci vaří? Ne. Ne. To ne, to jsme jenom. Ale ty zkoušky tak probíhaly. Mm-hmm. My jsme právě na nás nestandardně, my většinou po dvou, třech dnech už jdeme do prostoru na jeviště. Na jeviště. Aha. Pracovat. Brzo.
a tady jsme měsíc jedli. Si povídali takový ty čtení zkoušky. V podstatě jedli, protože to byly hody, no. To oni byly... výborně vaří. Herci asi, herci nechtěli, protože herci hrozně neradi jdou do toho prostoru poprvé. A oni pochopili, že to oddálej tím, že nám vždycky něco donesou k jídlu. Jo. A vy jste se najedli na celou sezónu díky tomu. No a potom měsíci už jsme pochopili, že aby jsme to stihli, už musíme do toho prostoru. Do toho prostoru. Že byl konec vaření a začala ta práce, no. No ale, vy se tomu ale věnujete koncepčně, že považujete za důležitý vlastně lidem vysvětlit ty nudný poučky, vzorce, teze a teorie tak, že pochopí na těch vašich ukázkách, kterým děláte. Tam je hlavně o to, aby pochopili, že ta fyzika je hrozně zajímavá, že to jako není taková, jak si to spousta lidí představuje, taková jako nudná věc, jenom nějaká teorie bez vztahu třeba k tomu každodennímu životu. Ale že právě naopak je tam... Tak půjdeme na to trošku, ne? No, určitě. No, a vy se dívejte, pánové, to budeme něco pro vás možná. No, my už jsme dělali inscenaci. My jsme to právě chtěli použít jednou, takovýhle pokusy a nikdy nám nevyšly právě v té inscenaci. No, tak my vám to teď ukážeme tady s kolegou Tycem. Tak to můžeme třeba skonzultovat někdy. Máme velice rádi. No, tak čím začneme? Já bych začal od nejjednoduššího. Nebo máte nějaký jiný koncept? To je celkem jedno, ale tak to se nebojte, tam je druhý magnet. A vy jste nějak na ty magnety? Možná... Tak jako, jo, magnety jsou super. To jo. Je měděná deska, taky není magnetická, takže ten magnet se k ní nějak nepřitahuje. Nicméně, když ho takhle dám a pustím, tak nebude sjíždět rychle, jak bychom se čekali, ale bude sjíždět hrozně pomalu, anebo když tam takhle, tak začne tam pak tak... Zvláštně se jako... Jo, že se odklopí. Tak jako by kutálet, ale tak jako divně trošku. No. No, takže to jsou ty výřivé proudy. Zase to byly výřivy. Jo, a je to taková i velmi praktická věc, protože třeba v takových těch velkých motorech, těch prostě továrnách, co pohání ty velký stroje, tak tam právě tyhle výřivé proudy se využívají v těch motorech velkých, na ty velký výkony. Takže to jakoby není jenom taková zábava, ale je to i hodně užitečná věc. No tak my jsme jako v té oblasti spíš zábavy, ale... Však já jsou taky to. Je možný, že to někde využívají v těch motorech, jak říkáte. A v jakých motorech? V asynchronních motorech. V asynchronáčích, aha. No. To jsou ono. No. Prodává se to v květinářstvích, akorát mnohem menší a člověk si to hodí do vody a ono to pak nabobtná během třeba jednoho dne a zvětší to objem až 100-násobně. Takže potom je tak... A proč se to prodává v květinářství? Protože to se nasype, ty už nabobtnaný se nasypou do květináče, když třeba člověk jede na dovolenou a oni tam tu vodu drží a pak ta kytka z toho nějakou dobu žije. Aha. Nemusí to zalívat. A v takovém tom slavném Wellsově románu Neviditelný, tak ten hlavní hrdina právě takhle uspůsobil svoje tělo. Přizpůsobil ho opticky tomu okolnímu prostředí a tím vlastně to světlo prochází. Posloucháme, inspirujeme se. To můžete použít. To bylo neviditelné. Přijde herec, který nebude vidět. No, super. Nejlepší je někdo, kdo má takový jako vlasy. Já by bylo krátky. Vidět na vlasech. S váma by to moc nešlo, se mnou taky ne teda. Já nechci, no ale... Ale tady třeba... Někdo nemá další vlasy, že by... Tady paní ve druhé řadě, zkusíme. Jo, my bychom vás malinko šťouchli takhle. Zkusím. No. A sluší vám to. To je dobrý. Taky dobrý. Tady to můžeme udělat. No a nebo můžeme ty kelímky zkusit. Můžeme to na Veroniku ještě. No Veronika, totiž on má ty vlasy už moc takový jako dlouhý. No tak dlouhý, je tak... A tak samozřejmě to zkusit můžem. Ale jo, tady se to trošku hýbe, já to vidím. To máte zalakovaný, ne? Mám, no. Jo. Tak já vám to rozčešu, pa jinak na to nebude. To vám nefunguje jinak. Veronika dobře míří. No, to je nápad. Zkuste to, sfoukněte tuhle. Ale může jít blízko? Ne, může to být tam, tamhle nahoře, klidně buďte. No a zamyslte na to a tím bubínkem to... Vy jste nevyspala už, co? Jo. Nejde. Můžete zkusit taky třeba. No, tak já jí svrknu rád. Ale jo. Nejde to. To zkuste vy.
máme. Kolik let tím dětem sfoukáváte tady? No tak, oni většinou si to chcou svouknout sami, ale občas... Aby se zadu z vedlejšího pokoje, Benko, Benko. To můžeme... A děti... To totiž není, ono není potřeba mít takovýhle sofistikovaný zařízení, ale to třeba i s petflaškou jde udělat. Jo. Prostě normálně vezmu petflašku, namířím ju jako z nějaké vzdálenosti, poměrně jako spíš zbližší na tu svíčku a když se trefím, tak to sfouknu. To prostě, a nemají si děti problém, nebo nemají nějaký jako... Ne. Nechoděj do poradny zatím, nic. Ne. No tak dobrý. No a počkejte, a co s fyzikou ještě? Tak tohle to jsme si vysvětlili pro vzduchu. No, tohle jako vysvětlit je hrozně těžký. Jo? Tak to nebudeme dělat. Hlavně, že jsme si užili, ale... V podstatě, co z toho jako vyletuje, je takový jakoby vír. Ne, ale co normálně... z toho vyletuje, to víme. No, ale to jak to uvidíte. Souvisí s fyzikou? No právě fyzika tady tohle... Neumí dokáže... pojmenovat zatím. Umí, ale... Je to ale těžký. Je to těžký, no, tak se na to vyprdneme a jdeme dál. No a co tohle? Tady máte taková propisku. Taková nebezpečná věcička. Jo. To je laser, no. Ale... 30 a... nebo 20 mW, no. To je dost. On to jo. Nezní nějak impozantně, když se řekne 20 mW, ale... Nezní, no. Když je to jako vyloženě ten světelný tok, tak to je hodně. To může člověku pěkně pokazit oko. No a proč se to přines teda? No já vám můžu ukázat třeba... Když posvítím... Jo, vy posvítíte do lidí? Radši ne, radši no, ne. No to jsem rád, že? Ale třeba když si tady posvítím skrz košily. Jo, nějaký sebepoškozování. A tak to je, to, mohli bychom trošku zhasnout. Jo, zhasněte v divadle, my tady budeme dělat laser. Jo. Trošku přizhasnout. Když tady, posvítím... Tady to zkuste, tady je to tmavší takový. Jo, já bych potřeba spíš na něco jako... Na co byste světlýho posvítit, abych se to jako... Vy jste řekl teď, ať nám zhasnou, teď zase chcete světlo. Já můžu takhle držet papír. Perfektně. Na papír zkusíme, to je dobrý. No, já jdu od vás dál, protože... Tak, tak když posvítím skrz tady tu svoji košili na ten papír, no. Tak se tam objeví takový jako, takový proužky. Na to? No. Světlý a tmavý místa. A teďka mohlo by se zdát, že vlastně každý to světlý místo odpovídá jedné dírce v té, v tom plátně, že tam to světlo projde a máte ukáže se tam... Košili. Jo. Ale opak je pravdou, protože když bych, jakoby, když by to bylo takhle a tím plátnem bych pohyboval. Možná to ukážu tady s takovým jemnějším plátnem na sítotisk. To bude líp vidět, jako mnohem jemnější plátno. Ano. A když takhle posvítím, tak no. Se tam ukáže takovýhle obrazec. A teďka, kdyby to byla jenom taková jako stínová projekce toho plátna, tak co by se muselo, co by se asi stalo, kdybych tím plátnem zahýbal? Co by to dělalo? Co no to nevím. A je to jako, se dá vymyslet selským rozumem. To nemám. Tak já vám to prozradím. Já mám městský rozum. Že jo, tak kdyby to byla normálně jako projekce, pozor, tak kdybych šerma, to hýbal, to je až teprve, když se to zmásne, tak to začne být nebezpečné. Jo, díky. Tak, takže, když zahýbu tady tímhle, tak pokud by to byla taková projekce, tak by se i ty bodíky tam museli po tom papíře tak jako rychle pohybovat, že jo? No to je tak... jasný, na to jste se mě ptal, jo? No, to jsem čekal. No, tak měl jste říct, já se ptám na úplný kraviny, abych vám to řekl. Tak, to já nevěděl, no, když to tak... teďka zkusíme, no. Tak když já budu hýbat tady tím plátnem, no. Jo, tak víte, jako trochu se tam nějak mrví, ale to jenom tím, že to prostě je trošku takový pomačkaný, takže tak to prostě v každém místě to má trošičku jako by jiný směr, ale jinak se to moc nehýbe. No moc se to nemrví, to, co tam je, je takzvaná difrakce. Difrakce. To je difrakce. A to jste řekl tak jako. My tomu s městským rozumem říkáme prasátko. No a jakoby ta difrakce je ještě mnohem zajímavější než jenom tady toto, protože když vezmu něco mnohem jemnějšího než je tady to plátno. Pojďte takhle, tam, oni tady se lidi jsou tam. Jo, jasně. Jako jim to vysvětlí. Jo, vyjdete tady na to. Abych vám neposvítil někomu do oka, protože teď to bude do širšího úhlu, tak radši, jo, radši takhle, si zaštíňte oči. Tak, a teď se dívejte, jak těch teček je taky spousta. Jo, pozor, máte to kluci na očích. Ale jsou jakoby dál od sebe. A nebo s tím takhle můžu různě přejíždět. Jo, můžeme takhle vypalovat oči hromadě.
Můžeme to brát po šesti. To je a to byla difrakce tohle taky. Jo, to byla difrakce. Ještě pak taky potom se můžeme pustit nějaký fotky. Teď nedávno jsem právě nafotil úplně nádherný difrakční obrazce. Když se třeba svítí laserem přes soustavu nějakých jako spousty dírek. Jako ty dírek. Prasátka jste si vyfotil. To já mám taky, to si pak vyměníme navzájem. Klidně.